Pokračuji ve výkladu, jak se staví regresní stromy. Už jsem nadhodil, že jedním ze způsobů, jak začít, je vygenerovat ty stromy náhodně. Něco z nich spočítat. Ale co dál? Jedním z možných přístupů je zkusit nějakým způsobem ty stromy mutovat a dívat se, jestli nevyrostou líp. Přitom při té mutaci se používají normální běžné věci. To znamená, zkusím někde něco trošku změnit a podívám se, jestli náhodou výsledek nebude lepší. Například si řekneme, jak poznám, že to je lepší. To, že stromy vyšly líp, poznám podle korelace. Jakým způsobem korelují tyhle dva sloupečky čísel. Vidíte, že tady korelují trošku, ale úplně nějak skvělý to není. Když mutuju, tak můžu mutovat několika různými způsoby. Jeden ze způsobů je změnit v tom rozhodovacím uzlu signál, čili tady peženek nahradit za něco jiného. Dalším způsobem, jak mutovat, je změnit ten práh, u kterých rozhoduju, v tomhle případě trojku. Dalším ze způsobů, který můžu mutovat, je to, že rozdělím nějaký list a udělám z něj další dvě větve na rozhodování. V takovém případě je nejlepší začínat u listů, který mě přinášejí největší entropii. To znamená takových, kde se mi zbíhá víc stránek, čili u tady těch dvou. Že kdyby se rozdělil tady ten list na něco, kdyby se tenhle list na něco rozdělil, tak už vyjdou lepší čísla. Pravděpodobně. Další způsob, jak mutovat stromy, je nějakou větev uříznout. V tomhle případě je kandidát na uříznutí třeba tahle větev, protože v ní nic není. A ty stromy je dobrý ale udržovat malý. To znamená, přidávat větve není moc dobrý z toho důvodu, aby se celý ten mechanismus takzvaně nepřeučil. Tak já zkusím nějakou mutaci a uvidíme, jak nám to vyjde. Takže tohle to byly stromy nasázeny nějakým způsobem náhodně a já zkusím přidat nějaký další strom. Pardon, já zkusím nějakou mutaci. Takže budu mutovat třeba tady ten práh. A já zkusím udělat mutaci. PageRank je větší než 0. Tak, jak je zřejmé, tak stačí, když proženou tím rozhodovacím procesem jenom stránky B a D. Stránka B, PageRank má větší než 3. Ne. PageRank má větší než 0. Ano, takže by skončila tady. Když to stránka D, PageRank má větší než 3, ne, PageRank má větší než 0, ano. Pardon. B, ano, takže D, ne. PageRank má 0, takže D zůstává tady. Můžu si znova spočítat hodnoty v listech. Tady je samozřejmě 1, tady je samozřejmě 2, tam se nic nemění, ale tady Bčko. Už nebude průměrná hodnota všeho, ale skutečný hodnocení stránky B, což je 5. A tady Dčko dostane svoji škatulku. A já znova spočítám bodový hodnocení tohoto nového zmutovaného systému. Já jsem zmutoval jeden jediný práh a vyjde mi to jinak. Takže to výsledné řazení. Zmutovaných stromů. Pro stránku A bude stejný, to znamená 1 plus A, ne, stránka A, to je nějakou chybu. Také 4. Stránka B. 4 plus 3 je 7. Stránka C. 1 plus 3 jsou 4.
Stránka D, 4 plus 4 je 8. To zase tolik nezměnilo. Ale vidíte, že ty hodnoty jsou trošičku jiný. Ve výsledním pořadí mi sice nic nemění, ale to, jestli tato úprava byla nebo nebyla správná, se s tím podle toho, jestli mi tyhle dva sloupce koreluju líp než tyhle dva sloupce. Tady za tu chybu se omlouvám, máme ji i v předchozích dílech. Tak jo. Tohle je způsob, jakým stromy mutovat. Určitě, kdo máte zkušenost s genetickým programováním, tak víte, že se dají domutovat jako nádherné věci. Stromy se dají nějakým způsobem i křížit, nejenom mutovat, ale to už je trošku těžší. V podstatě no, dělá se to různě. Ale jsou lepší metody, než nasázet náhodný les a potom každý strom mutovat. Mimochodem, jenom mutací se může dosáhnout nepříjemný efektu, že potom všechny ty stromy, které mě mají jakoby hlasovat o tom výsledku, že potom vypadají stejně a vede to k rychlému přeučení. Takže se musí dělat jiným způsoby. Já je vykládat nebudu, ale předtím nakreslím graf, který ukazuje nějakým způsobem, jak si lze představit to dělání stromů, jak to ty stromy dělají. V tomhle případě se opřu pouze o